We've been doing squats, body on the dock. Take off every top, time to pump it up. Drink until we drop, gotta take another shot. We don't give a fuck, now take it from the top. Okay. Drinking, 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 drinking till we rock. Body, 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 round the clock. Drinking, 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 drinking till we rock. Body, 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 body. Tak ho do něj nestřílej. Nech prst mimo spouště. To je skvičmele, že to vysvětle. Tak dám taky takhle. Jdem na svět, dobrá. Dvanáctá ruiny, jo, brácha. Jdeš za bráchou, jo? Nebím, jo? Mám. Hraj klidně. No, já si myslím, že tady tím projít můžete ještě tak houba. Tady tady do... Jo. Jsem, ty bude na hovno, ale tak už můžeš vylíst tady tudy zpátky. Když spadnu, tak jsem mrtvej, vole. Jsi ten? Jsi se tady o toto, ať nespadne, tady o to, tady to stabilní. Mně se to okletí, no. Prostě zlavou trochu zraní za tím opřít to a to pravý vlastně toho, jo? Tak to hned bude, to mě to nedělá. Tak kurva. Hele, 12. jo? 12. to obchází. Kde? Rochle, přímo naproti 12. za cestou jsou. Vlez do baráku. Furt je jeden za rohem.
Kde ho máte? Já jsem hodně, ale tohle ještě ne. Žlutá, jo? We've been doing squats, body on the dock, take off every top, time to pump it.